jednak bych teda jenom na panu Bankera koval, že minule na zastupitelstvu jsme se sem nevešli jako veřejnost, bylo tu málo židlí, takže není pravda, že to nikoho nezajímá. A potom bych přistoupil k tomu, co jsem tady připravil. Chci se zeptat pana tajemníka, bavili jsme se na 13. zastupitelstvu, bude číslo 5, o tom, když by se měnil využití pozemků nad koupalištěm těch městských kvůli staré skládce, takže by bylo dobré před změnou územního plánu zjistit vlastně, kde jsou hranice té skládky, případně nějakýma kopanýma sondama. Matejník říkal, že vrt je příliš drahý, nebo že je drahý, že teda kopanýma sondama by se dalo zjistit, kde jsou hranice té skládky, aby se skutečně udělal potom jakoby ta stavební uzávěra opravdu nad celou tou skládkou. Jestli něco takového před tou plánovanou šestou změnou proběhlo nebo ne? Proběhlo, my jsme tam byli na nějakém terénu šetření, využil jsem i znalostí pamětníků a v podstatě jsme si tu horní část zmapovali, kde je výrvy a tam si nějak počítá, že se to neudělá celé a že tam pustí pozemku, že tam stavují ta skládka. Je to hlavně té horní části. Té horní je to. Tak a teď jsem tomu nerozuměl. Horní část, myslím, silnici. Takže část skládky zůstane jako stavební? Ne, skládky, část pozemku zůstane jako stavební, že tam ta skládka není. Jo, takhle. Tam podle pamětníků je vidět v terénu ta hranice, kde ta skládka je. Nicméně kopaný sondy se nedělal. Kopaný sondy se nedělal, aby to byl naprosto. Tak to asi se dá i chrácet, ale... Dobře. Ale je to tam patrné, je to tam opravdu patrné. Dobře, já jenom, že to vnímám, že je jako velký riziko, kdyby se náhodou ta skládka narušila, vysvětloval, kterou to právě, že na to riziko je dole nahoře, prostě už tam ta skládka je dostracená, tam se to dá prostě Jo, no vy jste vysvětloval, já jsem to pochopil, že ta skládka je vlastně ze zhora zakrytá nepropustným nějakým dílem, a tudíž ta dešťová voda po ní steče a nevymývá jí, tak nevím, jestli právě, když se potom nahoře, když by se tenhle ten záklop jakoby narušil, jestli by teda ta dešťová voda nestýkala tu skládky. Nevím, je to... Tam ale nahoře je právě patrný, je tam to políčko právě, ale patrný, že je to patrný. Fotomap je to patrný z historie, tam opravdu se potvrdily ty názory těch pamětníků i podle těch map, kde ta skládka opravdu je jo, dobře.